tou časovou následností vlastně je, tahle koleda se dostala do vánočního repertoáru sborů, souborů, zpěvníků vlastně v době, kdy mluvit na Vánoce o tom, že to jsou Ježíškovy narozeniny, se tak úplně nehodilo. No a protože jsou v té písničce slova hej, hej, koleda a koledy to je jako Vánoce, takže tahle původně velikonoční jarní píseň hupla do vánočního repertoáru, už v něm asi zůstane, i když zaplať pán Bůh Ježíškovi už se hovořit dá zcela otevřeně. Naši velcí jsou nachystaní. Děti, jestli teďka chcete, nachystejte prstíky a počítejte, kolik křestních jmen, to znamená, jestli nějaký Vašek, Hanička, Petřík, Lenka, budou schánět koledu pro Ježíška. Ještě uvidíte alespoň malinký kousek z té první půlky. Ještě tady jdeme do druhé řady. Tak, kolik vám to vyšlo? Kdo počítal ta jména? A kdo to nezapomněl? No a kolik vám to vyšlo? 4, no správně. A pak se tam několikrát objevil ten Ježíšek, jasně. Tak, my jsme se taky takhle dospělých ptali, a kolik vám to vyšlo? A ptali jsme se přesně v okamžiku, kdy jsme my na setkání dětských lidových muzik taky dodrželi téma voda. A připravili jsme s těmi staršími pásmo s názvem Matematicko-fyzikální úlohy o vodě. O tom, jak to dopadlo, vás zcela záměrně informuji teď, protože pakliže máme tu půlku nazvanou Od adventu do tří králů, tak tam taky pochopitelně spadá Silvestr. Na Silvestra občas v těch programech je nějaká tombola. Tak poslouchejte, jak to dopadlo, když my jsme vyzvali diváky, kteří viděli naše matematicko-fyzikální úlohy o vodě v písni, aby si započítali, jestli mají chuť. A kdo chtěl, mohl poslat řešení, že z těch řešení vylosujeme výherce. Výherce obdrží volnou vstupenku sem na koncert. Já s dovolením se tady trošku odepnu a odcituji vám z těch tří došlých odpovědí.
Tak neocituju, ale pamatuju si to. Odpovídal náš bývalý houslista, absolvent Matfis, Jiří Wittinger. Začínala odpověď slovy: žena mě vyprovokovala k řešení tvých záludných úloh. Říkala jsem si, to jsem moc ráda, že u Wittingerů oba myslím na to též. Kolik jim to vyšlo? Takže on i další řešitelé se shodli na tom, že tálínský rybník zaplaví cestičku za 15 hodin. To bylo správně. Podobně se třetí úlohou, která spočívala ve výpočtu toho, za jak dlouho k sobě doplavou chlapec a dívka, když plavou v Dunaji, tu dívku ten proud popohání, toho chlapce to trošku brzdí a oni mají k sobě doplavat, tak tam bylo správné řešení půl hodiny. U paní Šachlové, která taky poslala odpovědi, nevím, jak došlo k tomu, že děvče bylo akcelerované ještě o 4 minuty, asi měla vítr v zádech, to jsem zvědavá. Takže tato úloha taky dopadala docela dobře. Nejzajímavější byla úloha, kde se počítalo, jakou silou udeří kámen do hlavy vodníka. Představte si, rybník, na hrázi stojí chlapec, vrhne kamenem, ten nějak rychle letí, je nějak těžký a udeří vodníka do hlavy. Soutěžící měli spočítat, jakou silou. Nejdále se dostali Wittingerovi. Spočítali rychlost kamene v okamžiku dopadu na tu hladinu, u které těsně u té hladiny je ta hlava. Výborně, vyšlo jim správně, že kámen v tu chvilku letí 18 metrů za sekundu. Jim čest a sláva, ostatní se takhle daleko nedostali. A ta úloha měla ještě úkol B, spočítat, jakou silou udeří ten kámen vodníka do hlavy, pokud je hlava vodníka o 2 metry níž, než je hladina. To vzdali všichni. Například pan Vít Přibyl, který se taky zúčastnil soutěže, říkal, že syn chtěl na tuto úlohu zakoupit matematicko-fyzikální tabulky, takže určitě bude lepší zakoupit si vstupenku. Přesto jsme ho do slosování zařadili. Jirka Wittinger a jeho manželka v bodu B usoudili, že tam je těch faktorů taky moc a navíc ještě chtěli znát pružnost vodníkovy hlavy. Bez té to prý taky vypočítat tak zcela nelze. I Wittingerovi jsme zařadili do slosování. Shodou okolností zcela přesně odpověděla paní Šachlová, která celou soutěž i vyhrála, vylosovali jsme ji, její odpověď zněla: kámen udeří vodníka do hlavy velkou silou. Pokud je jeho hlava o 2 metry níže, udeří menší silou než v předchozím případě. A pokud bude rybník zarostlý žabincem, bude ho to bolet jenom velmi malinko. Takže já prosím paní Šachlovou, kterou jsme vylosovali, i ostatní pány, jsou-li tady někdo od Wittingerů, aby převzali naše věcné ceny. Je tady pan Přibyl nebo jeho syn? Výborně, přijďte mezi nás. A je tu někdo od Wittingerů? No tak připojďte pro cenu, protože všem zúčastněným tady ještě jednou prosím pro ně potlesk. A paní Jana Šachlová dostane proplacenou vstupenku. No a koho jsme napnuli a naše pásmo matematicko-fyzikální úlohy v písni ještě neviděl, no tak toho zveme na jarní koncert, ale žádná soutěž už potom nebude, protože správné výsledky jsem vám právě teďka rozradila. Takže pokud tato vložka měla být takovou připomínkou silvestrovského veselí, tak teď už nám nezbývá než ten nový rok a po něm Tři králové.
vrno, nastává nám novej rok nám nastává, koledy nám nandává, ho, ho, haleluja, ho, ho, haleluja. Mlynář veme mouku v tom bílým klobouku a mlynářka čepici, v tý ušetný čepici, ho, ho, haleluja. Naše kočka doma leží, zvíhá oca, taky běží, ho, ho, haleluja, ho, ho, haleluja. Yeah.